Dneska vyrážíme do Rakovníka na epic grilovací party Tartaru s Kástem. Aha. Ne? Aha. Co na tom nejdůležitější, že zítra jedeme na střelby. Jak se těšíš na zítřejší střelby? Normal stuff. Jo, okay. Takže budeme moc střílet. Těšte se na epic shootout volume 2. Jsem prase, ale tak ty vole, lepší být upřímnej, ty ve, než něco namlouvat a taky trápit, no tak prostě, já nevím, to prdele. Major League Infidel. Takže jsme jeli do Rakovníka a už tady čelíme, tady kamarádi přišli a... Hodor. Ale řekli jsme si, že tady pokoukáme, protože tady je docela hezký. Netušili jsme, že v takový prdeli světa uvidíme takovýhle krásný hřiště. A není tady jedno, jsou tady hned tři. Tamhle pod tím je další hřiště. Kusek tam možná vidět. Ako by toho nebylo málo, že jo? A tamhle je další. Takže tady je radiostanice, takže jestli někdo z vás má zálibu jako Jason Brody, líz na radiostanice, tak tamhle je jedna taková geniální. Určitě nahoře bude ukrytá 50 jako bonus weapon. Je, určitě. My jsme si řekli, že si trochu projdeme, prozkoumáme to. A protože jsme absolutně oddáni naší věci, tak si vyzkoušíme speed reloady. Hlavně si to potřebuji pořádně naučit, protože on mi může dát nějaký know-how. Ale to se neříká. Objevili jsme nový objekt našeho zájmu, tam jsou některý kasárna nebo nějaká budova, takže ji pak půjdeme prozkoumat. Co vám teď chci ukázat, že tady je, tady máme Rakovník jako na dlani a je tady krásný landscape. It is nice and awesome and... A dlouhá snack bar. Můžeme i písknout. Ich toče. Tak. Tak jo. Battery low! Tak znova. Aha. Stajím! A za 12 sekund! Se tam ta dory! Up! Up, vole! Up. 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 Mhm. Teď to jede. Time. At 14 seconds, signore. 72. Up. Yes, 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 signore, signore. 10 seconds. 72. Up. Oh, really? Up. Time. 2 seconds. Up. Up. Set. Ještě kdyby se strefil, viď? Tak to musel mít terč. Set. Vem to obou ručně. Tak jo. Up. Much better. Set. Up. Set. Auf. Fuck. Fucking holster, fuck it.
Čau. Fuck, jebáč! Ne! Ne! Jebáč! Vo jebáč! What are you staring at, nigga? That's the way fifth. Tak, právě připravujeme grileček. Aloha snackbar u Tomáše. Ale bude to tasty. Až to bude nice. Chcete fotku, holky? Aloha snackbar. Tak, mám tady hospůdku na Tatranu. Točí tady bakaláře i bakalářům. Takže tady jsem správně. 9. Ty vole, jak jsi to zaparkoval? Bude mi taky pěsana. Meine drinke. Hey dude, cheers. Cheers. Napíše. Da. Aloha snack. Aloha snack. Tomáš postupuje chirurgickou operaci s opánkováním. Mohla bys nám popsat, co mu to přesně vyrábíš? Já nevím, takový sluníčko prostě. Takový sluníčko. Tome, ty budeš zářit. Tak takhle, jak si představuju kapitána Říka Sparrowa po kocovi někam. Jako tohleto. Like a sunny boy. Tady to je pečka, ale ty bude... Počkej, já si nasadím brejle, jo? Tak rozhodli jsme se jít na tu průzkumnou misi do té oné záhadné staré budovy, o které jsme zjistili, že je bývalý hotel. See through. Let's go. Mám tady dobrou mlhu. Moc mlhy. Jsme u onoho starého objektu. To je tady vidět dávno. Tady ty schody, hoši. A rozdělili jsme se. Čistý? No. Je. Našli jsme hodnosácký hýzlo. God damn it. Hezký prostor. Takže z tohoto vrcholku je vidět celý noční rakovník. And it's nice. It's awesome. Jsou to naše. Nice building for CQB, ha? Huh? Bože, dá. Tak to vám zaostří, když tady ho nevidí. No signs of contact? No signs of contact, all clear. You're looking pretty good for a beard. It looks pretty good with that voodoo style on her beard. Fuck off. Takže s Tomem jsme vylezli až do nejvyššího patra tady tohohle starého hotelu. Co vám poradím, rozhodně neskoušejte sami chodit takhle po nocích někam do rozbitých baráků. My v tom máme průzkumnickou praxi, takže jsme si to dovolili. Nám to nedalo prostě, ale dávajte si bacha. A nikdy tam nechoďte sami, když mějte svou kámoše. Jasný? Nejlíp tři. Nejlíp tři. Nás je tady docela dost, takže v pohodě. Let's go, move on. Nacházíme se v hotelu a
což je vlastně místo, kde tady na Rakovnícku se hraje nejvíc airsoft, teda v podstatě hrál. Zajímavostí toho místa je určitě to, že se tady objeslo pár lidí. Hodně lidí si tady zlomilo hnáty. S Tomem jsme byli v jedné části, kam hodně lidí nechodí kvůli tomu, že se buď bojí nebo prostě nechtějí. A tam je to fakt zajímavý, protože stěny počmárané krví. Je to tam takový divný, jo. Kape tam voda, necítí se tam člověk moc dobře. Teda já no, jsem takový imunní na ty strašidelné věci, já to nevěřím, ale hodně lidí se tam prostě bojí chodit. Dobré ráno. Dobré ráno, Choši. Jaká byla noc? Moc fajn. Moc fajn. Pohodě, jakou maminky. Jakou maminky, že jo? Pohodička, no taky si myslím. Tak, už jsme konečně v kompletním složení, protože včera v noci dorazil Olda. A celý to sabotoval, museli jsme na 6 hodinou procházku. Já vůbec nevím. It's awesome. I completely love it. You can die. Or subscribe.